Takže dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího partu, další neděle s hrou Sims 3 a našimi ty simíky Ada a Leon. Minulý part, jakoby hard party, teda to nebyla úplně party, co jsem si představoval, ale pak jako když se na to zpětně koukal, jsem se ani nedivil, páč, jako hosti si neměli za prvý kde sednout. Co se týkalo toho občerstvení, no, mohl jsem to jako neměl skoro co jíst, nebo já nevím. Prostě tancovat tady na betonu, já nevím, no, jako myslím si, že asi to nebyla úplně party, jak by měla být. Další věc si myslím, že jsme to měli spíš dělat někdy o víkendu, jo. Prostě třeba už začít, já nevím, odpoledne, než takhle, my jsme to vlastně dělali v týdnu, když oni přišli z práce, což teda než tu přípravu uděláte, že jo, tuto, tak to prostě trvá, je na to strašně málo času. Dnešní pár vůbec nevím, co to bude, tady vidím, tady se válí pizza. Ale ještě je docela kvalita dobrá. No, uvidíme. Tak, pasme na tom vůbec. Ada spí. Hrát šachy. Dobrý. Leon. Ten celkem je pán v pohodě. Jde spát ještě. No tak zpěte, vole. No ani ten talíř si neuklidí. Nevím vůbec, co dneska budeme dělat, já vůbec nějak jako nic si nepřipravoval. No, každopádně budeme muset chodit dál a dál do práce, vydávat peníze, aby jsme mohli prostě ten dům drobet prostě vylepšovat a tak. A vlastně teďka máme čtvrtek, tak možná třeba o tom víkendu zase, že bychom mohli udělat nějakou tu party. Uvidíme, no, jak to. Ale musíme nejdřív ten byt nějak drobet dát dokupy. My vlastně nemáme ani vle tapety nemáme nic prostě. No, to prostě vypadá strašně. No, ty už můžeš stávat, vole. Pojď něco dělat. Tady na záchod. Použít. Umýt si ruce. Vyčistit zuby. Uklidit. Recyklovat. Všichni má dva jdou do práce. Šup. Ty si tam ty zuby vyrábíš, ne? Ty vole. Ještě Leon, ne? Auto už tady je. Dělej, děj ty vole, než ti to ujede. Co tomu dáme? Těžce pracovat a Ada pomáhat šéfovi s výzkumem. No já to asi na chvilku stopnu, protože nebudeme tady takhle zdržovat ten let's play tím, že tady šumíme na barák, když tu nejsou. Takže až přijedu z práce, tak se zase přihlásím, takže zatím čus. Tak, Ada už je na cestě. Ada si pro dnešek má pro dnešek odpracovat, dnes si viděla 242 simeonů, dobrý. Tak pojď, kde jsi? Tak. Rovno tady můžeš všechno umět, ale Len už tak jede. Klidit, klidit, klidit. No, počkat.
Blahopřejeme. Simík Leon byl povýšen na pozici čistěč pánviček a navíc nedostal prémii 264. Důsledkem plné nemocnice je dlouhá řada bažantů, které někdo musí čistit. Jediná věc, která je horší než ta, že jsou cítit, je, když se musí čistit. Ale to není žádný důvod k lenosti. Pamatujte, že všechno vše je blaho pacientů. No, dobrý. Štěpé takhle dál, tak budeme ředitel nemocnice. Taky můžeš vyhodit. Vynechat práci, to určitě, vole. Koupit něco za 100. Uvidíme. No, tak jsi si umyla sporák. Co dál, hrát šachy chceš, tak pojď. Hrát šachy. Leonem. Ada je genus, takže jí nebude dělat žádný problém naučit se dovednosti logika. Abyste viděli další video, jasně. Počkáme asi do pátku. A v pátek prostě ještě zkusíme nějak ten zase ten barák prostě vylepšit nebo tak. A už prostě vidím, jak tady pěkně bude takový ten plot, zahrada, paze na tuto, už to úplně vidím. Pokud nám nějak jsme pochcípají nebo něco taky krás. No, to by stačilo, ne? Podávat večeři. Těstoviny. Koupit knihu logika. Proč ne? Proč jdeš to, vole? Tamhle smrdí žrádlo, ty vole. To je stolování. Hej, i tuto nevím. Leone. Šup, uklid to, vole. No. Ty ještě nemáš ještě hlad, ty vole. Smrdíš jak krysa, vole. Pokud se nařadat a šup, pali do sprchy. Jablská sprcha. Hajzo. A tu to ještě uklíč. Zkus schovat zbytky, tak. No jde spát, ne? No tak ona už jde automaticky, to je dobrý. Koupit knihu logika, tak jo, ty jo. Scum.
koupit něco za stovku. To můžeme koupit za stovku, ty vole. Ty krása, nevím, co bychom mohli koupit za stovku. Nějaký vole v obraz, vole. Tady vole. No, máš radost? Taky ty ve spát, kámo. Použít. Gardo! Jill? Tak je rovnou uklíž, jo. To vypnem, ty už mi z toho bolí hlava. Jak bylo, že to nejdeš to? Zítra to uklidíš. To musím ještě zaplatit taky poštu, ty. Nebo ne, poštu, účty. No, zase to asi stopnu, než ty dva se vychrápají. Tak. Odvoz už pro ně pomalu se chystá. A je tu vlastně pátek. Tak až to. Přijdu z práce, tak bychom potom mohli zase za ty prachy tak nějak postupně jakoby zase něco prostě tady vylepšit, třeba jim vymalovat a tak, nebo udělat ty podlahy debilní. To určitě, takhle to uděláme. Počkej, co ty jdeš přijmout poklonu, co jdeš dělat? Mark Vaji. Zip, Sasha Mahim. Welky. Benzi Chibna Lubo. Zaplatit, vole. Mokrá sladkost dítěti. Zblbáne asi. Tež chce pracovat. Leon. Ty co potom máš na sobě? Ty krása. Setkat se se zdravotním personálem, dneska si dáš takový pohov menší. Tak jo, zase stopu. Tak něco mi to tady píše. Pro Eidu křišťálové čisté laborantní misky. Velká část vybavení výzkumného zařízení je špinavá a tím pádem pro přesné, precizní experimenty nepoužitelná. Vezměte domů 5 špinavých laborantních misek a vyčistěte je. Nejlepší pokusy se dělají s miskami, které září čistotu. Za vaši službu mám výzkumné centrum možný zlepšení pracovního výkonu. Chcete příležitost? Ano. Dát si bublinkovou koupel. Teď nemáme vanu, bohužel teďka ne. A už asi jedou domů. Počkej, co to se? Darovat 250 na zničení charity. Ty máš samý? Ne, prostě nebude žádná bublinka, vole. Tak, počkej. Pojedete domů. Tím se můžeš umýt. Pojď si lehnout. Spát a ďábelsky chrápat. Ty krásu, to je moc. Ty si jdi taky rovnou. Ještě jdi spát. Počkej, ale než ty pojď spát, tak ještě tuto vyhodit zkažené jídlo. Jinak by to tam psalo, když jsem to měl stopnutý, jako by ten fraps vyplej, že Leon potkal někoho v práci, nějakého Wolfa nebo koho, tak to může, tak můžeme potom zavolat, aby přišel prostě na návštěvu, tak aby se mohl zase s někým zkamarádit. No vím.
Tak, jdi spát. A já zatím teda budu nějak vylepšovat ten barák, tak já nevím. Tak, jdeme na to. Já bych asi začal týma podlahama spíš. Tak, já jsem vlastně tady chtěl jsem udělat ten ty parkety nebo něco takovýho. Tak počkej, dřevo. To je nějaký tmavý, ne? Počkej, jak je zpátky. Jsi světlejší, ne? Počkej, je to vůbec... Jo, jo, to vypadá dobře. Ještě po tomto čase můžeme se změnit, jako jo. Nebo počkej, hele, tu. Co, za 16? Počkej, to je za litr, ty vole, tak to ne, vole. To ne, tak počkej, to musíme hodně opatrně. Asi počkej, tak začneme spíš ty. Koberce. Tady by se mohli dělat koberec. Dřevo. Počkej, jak to vypadá. Kolik to bude stát, takhle celý. No to je dost, tyhle. Toto ne, počkej, to ne. Tak ale ne, já nevím, tak asi začneme spíš malovat. Tak. Tady jsem chtěl vlastně taky takhle ty kachle udělat, ale jaký to tam dáme? Asi v tom černobílém taky by bylo dobrý. Se vypadá něco líp. Tady jsme u těch kachliček, tak ty jsem chtěl ještě udělat i tady. Pak já nevím tady, jaký uděláme. Jako spíš jako do světlejší barvy bych chtěl. No třeba. Říkám, pak všechno můžeme postupně to ještě dodělávat. No a vlastně jsem chtěl ještě udělat jakoby podlahu, taky takovou vykachličkovanou. Aspoň v té kuchyni, jakoby. A tady už uděláme tu podlahu normální. Ty parkety jsem chtěl. Tak, počkej, kde jsou ty parkety. Ty se mi líbily. Docela přijatelný. Tak. Počkej. Teďka ty jejich pokoje ještě vymalovat. Drobet. Tapeta. A dají ulítlá tu červenou takovou spíš. To tam dáme takhle. Thank you.
hlavně tady koukám, že tam asi nemají žádný světlo vůbec v tom pokoji. On má takový světlejší, asi modrý koberec, že jo, tak to bychom mohli dát spíš něco takového. No to vypadá divně. To taky. Nebo je tady malba jenom. No třeba tuto. Ať tam prostě nemá ten beton. No a je to ne. Nemají tady světlo. Teď to vidím tady. Dobrý. No a ještě postupně potom začneme to vymalovávat tady. Všechno. Ještě počkej, ty kachle jsem mohl udělat tady taky. Možná, že to potom třeba příští pár změním. Už tě uvidím jako jak toto, ale... To docela ještě vypadá v pohodě. Tak. Já nevím, co dám na tu chodbu, ty vole. Tam bychom dali spíš tak nějaký dřevo nebo obložení. No, to třeba vypadá dobře tuto. Když jako já bych si osobně tuto asi dobytu nedal, ale... No, to vypadá dobře, to vypadá hodně dobře. No a už nám vlastně zbývá akorát jenom obývák. A ještě zvenku, no a to bude hodně drahý, takže... No to kašle, ale máme 550, no takže... Musíme toho už nechat být, protože jsme potom nevyšli se žrádlem a tak. Přemýšlím, že to spíš udělám takhle. Čekaj, ne, to jsem udělal blbě, to jsem nechtěl takhle. Ne. Počkej, co děláš, vole? Já chci to... Počkej, já nechci celou tu. Počkej, já tam asi musím najet zpátky. Dřevo. Ale proč mi to dělá ten stupínek, kde byl? No, tak už to vypadá líp. Tak, bouču mě, až se zbudí. No, zase to stopnu, než se vyspí, jo. Tak jeden z nich už se vychrápal. Asi, jestli se nemýlím. Jo, Leon, dobrý. Tak co na to říkáš, kamo? No. Pojď, chci to prohlídnout, ty vole. Sní zbytky, mix těstoviny. No, nebudeš pouštět rádio, ty vole. V půlnoci. No a pustí ho ono, vole. Máš dost. Vypni to. No i když počkej, ono chce tu zábavu, tak...
že si to ty. Sprcha. No lidi, já to asi ukončím, myslím, že to pro dnešek stačí. Dneska to byl spíš jenom takový part jakoby vylepšování tohoto, ale víte co, máme tady sobotu, takže příští part, co budu jakoby natáčet potom, tak bych chtěl udělat nějakou co je? Jeb, rozbila se sprcha, tu party bychom mohli příště třeba udělat. Oprav to. Dělej. To je doba, ty krása, tu mám dřív vyplavenou koupelnu. No paráda, tuto ještě. No, takže asi tak, takhle to nechám být. Příští pár budeme takhle pokračovat. Říkám, mohli bychom udělat nějakou možná tu party. Že už to tady drobíče vypadá líp, tak to jestli se tady ty hosti budou cítit po něco lépe, nevím jestli to bude vyloženě hard party, ale party to bude. Takže lajky, komentáře, odběry, já vám přeju zbytek krásný neděle, vy co jdete do práce nebo do školy, tak ať vám to rychle taky uteče a uvidíme se teda další víkend, další neděli, takže zatím čus.